Zdravím všechny pařany, kteří se dívají na můj kanál, zdraví vás Fimlar, vítejte u druhého playthrough The Binding of Isaac, Wrath of the Lamb. V minulém díle jsme zvládli katedrálu a Izáka, to znamená, že jsme se otevřeli challenge The Purist, kterýho nemám radost, a ty asi taky ne, kamaráde, když na tebe tak koukám, a můžeme se na ně pustit, nemáme zlatý místnosti. Tak a začínáme úplně bez ničeho, bez kalhotek a i bez všeho, prostě nemáme nic, jsme nahatý, je nám vidět všechno. Tak umři. Tak. Dvě pompičky, to je super. Jsou nějaký hodný na mě. No a hlavní věc, která tady je, a co mi trošku vadí na tom Puristovi, tak je velký problém. A to je, že musíme zmlátit katedrálu. Ale na mouchu, a ještě prdela ta jedna. Tak. To je moucha jedno prdela ta, tu všichni moc dobře známe. To je mouchus tu análus. Ne, tohle je jedno análus. Já už zase myslím. Je to se mnou špatný. Pak je tam ještě větší a to je... No, vy si to vydedukujete. Je šikovná. Nebudeme říkat žádný latinský názvy, že to nemá smysl. Ono to moc latina nebylo, jako mouchus, to je skoro jako kouzus miamouzus, nebo něco takovýho. Tak, dobrý. Nebudeme tady zase šaškovat s nějakýma těmahle mýma chytrostma. Přesně je to, že ani moc chytrosti nejsou. No, pojď, dostrkej ho sem. Tak, ať vidí, zač je toho hlava, krk, krev, loket. Penízek. No, mohli jste se přesvědčit sami, že zlatá místnost se nekoná. Co tady máme? Černýho monstra blicího, jo? Tenhle monstro má větší šanci na to, že bude furt jakoby střílet, anebo hopsat, anebo neskáče do vzduchu. Ale za to má víc života. A je černý. Nevím, co ještě k tomu bych řekl. Je černý, skáče, plive. Je hnusný. To dost už ale. Ne. Já Puristu nemám rád, toho budu dělat zase na 6krát, nebo kolikrát jsem ho dělal v tom prvním, tyjo, fakt. To mě bude asi štvát nejvíc, ale aspoň pak už nebudu muset nikdy nic takového dělat. Hej, neplive, já ti vždycky pak můžu dát jenom dvě rány a to risknu, po cen, ty šmejde. Tě rozbiju, budeš čumět. Já se chytrej. Tak. Máme tady Tears Up. Vypadáme jako cikánská věštkyně. Máme tady Wheel of Fortune. Že bysme si zavěštili ještě s kolem štěstí? Ne, pak ho někde odbouchnem. Cvak, ale ne. Nejdřív hlavu, pak mouchy. Hodně blbě. Ale je to tak. Nejdřív hlavu, pak mouchy. Teda aspoň se to zatím osvědčilo vždycky. Jsem ani neskoušel tajný, tyjo, to bych možná měl, tyjo. Kvůli itemům. Já budu mít itemy jenom z bossů. A to vám řeknu, to není žádná výhra. No, třeba. Hele, drifter, nazdar. Boss mi nohej. No ty nemáš moc bossů, ty máš 4. Ale za to máš 5 očí, no ty nejsi úplně zdravý, jako. Ani na pavouka nejsem moc zdravý. Masíčko! Mňam. Prostě to bylo dobrý. Super, zatím se daří, ještě mě neklofli. A už to začíná. Mě klofnou. Ježiši Maria, už hebni. Ty prudíš. No ty taky, ty se moc nesměj. On se moc nesměj zase. Ty jako je zbýt smutnej. Jej. No. A krvelačná moucha, svítila červeně. Oj. Rotačák na vás, no na mouchy to zrovna je moc efektivní zbraň. Repelent, no repelent taky ne. Tak mucholapku na vás. Rozmlátíte mucholapkou. Zkusím červenou truhličku.
může v ní být nějaký item, popřípadě pavouk. Ještě, než si to vezmem, tak se půjdeme podívat tady. Mouchy, super. Tam šlo o to, že já si to vezmu až úplně potom, protože tady může být ďábelská místnost, ve který by mohl mít nějaký dobrý itemek, třeba i za 3 srdce, nebo za 2, to by mi udělalo větší radost, než za 3 teda. Za 3 bych si to nemohl vzít. Dělej, bobku. Zkusíme tajný. Zatím nevím kde, doprojdem to, pak budem zkoušet tajný, kolik jich tady může být a tak podobně. Pak budem tipovat. Jo, tak tohle je taky pěkná místnost. Naštěstí tyhle ty mouchy nejsou krvelační, ty prostě jsou v pohodě. Jsou kamarádi. Moucha je kamarád, než žrádlo. Ne, to bylo zase v něčem jiným, to bylo s rybama. Ryba je kamarád, než žrádlo. Moucha a pilulka. Jo. No, jsme na tom moc krásně. Ježiš, je zelená hlava, buď to se umej, anebo se sebou něco dělej, ty. Třeba se umej. Já jsem ten bobek nerozstřelil. Oh, truhla. A v ní klíča bomba. To je super. Health down, ty. Tak teď už se mi vyplatí kočička. Kočičku si vezmeme ještě předtím, než tam zalezem. Kdyby náhodou právě byla tajná, no tajná, ďábelská, tajná může být taky ta ďábelská. Třeba se na propodí neukáže, ale když zabijem bose, tak si řekne, ale on je dobrý a ukáže se. Teď jsem to trošku bál. To umím taky. To vidíš, to je opět. Prostě tragédie. Hele, ty jsi neumřela. Já mám vlastně, nemám žádný damage, a? Klíč! Zelený zombík. Ten je správný. Jako jediný je tady normální zombík, tyjo. A nemá plavky. Ne, tenhle ne. Tenhle nemá hlavu. On tady nikdo moc nemá hlavu. To si taky necháme. No potom. Tohle se necháme až potom, co navštívíme ďábelskou místnost. Až potom. Srdíčka si vyměníme, když tak potom. No i když jedno bych si možná mohl vzít. Máme jedno. Jedno si vezmem, protože stejně si budeme brát kočičku. To byla hovadě. Ne, krvalačná moucha. Hezky se rozmlátili, to se mně líbí. Necháme si ty 3, on to docela pomůže, to bude health down, ne? Ne. Hurá! Tady je blbost. Tady je? Aha. Nevyplatíš se mi, umři. Proč ne? Když se vezmeme penízek, máme 50% šanci, že se nám objeví i bombička, která mimochodem není vůbec špatná ohledně damage. My tady musíme využívat doopravdy úplně všechno, není to úplná sranda. Takže já jsem doopravdy možná i docela rád za to, že máme tenhle ten burnt penny. Ty hlavičky, tím to vysvětlíme. Ale jsou takový docela plešatý. Co myslíte, jste nad tím někdy? Bombička! Koukám, 1, 2... 3, 4, 5 tajny. Tady můžou být prachy, kdyby tam byl greed, je tam prd. Máme modrý srdce. Modrý srdce zatím nebudu brát asi. Asi ho nebudu brát. Necháme si ho potom. Protože pokud bude ďábelská místnost, tak by mi doopravdy pomohla a pak i to jedno srdce bude až moc dobrý. Tak sem nejdu. Dobře, takže teď už mi nezbývá nic jiného než jít na bose a držete mi všichni palce, povinně. Ukažte, jak držíte palce. Všichni nad hlavou palce. I u nohou nad hlavu. Ano, je to super cvik. Tak, jdeme tam. Larry Junior. Ten je taky dobrý Duke of Lies, docela. Nemám ho rád.
A blbě jsem se ho podhodil. Bouchneš. U Duka používám hodně bombičky. Za prvý, když nás netrefěj, tak je větší šance na ďábelskou místnost. Na ďábelskou místnost. Já jsem si nevzal tu kočku, debil. Šikulka. Lucky Food a Ouija Board. Takhle. Přemýšlím. Já se vezmu Lucky Food. A něco vyzkouším. Nevím, jestli to vyjde. Vezmu si oboje. Jdeme si pro tohle, to už je jedno, a jdeme si pro kotičku. Takže teď, když nás něco trefí, tak máme docela dost životů a ještě navíc se mi vynuluje ten můj rest, který jsem tam měl. Takže asi tohle bylo nejlepší, co jsem mohl udělat. Souloví srdce za pět. Tyjo, ještě, že mám tak chytrý mozek. No, chytrý, no, dobře, moc ne. Moc chytrý mozek nemám, ale... No nic, to je jedno, nebudeme se o tom bavit, jsem šikovnej. Tak, vezmeme si tohle soulový srdíčko a teďkon co uděláme, že použijeme kočičí pacičku, aby jsme měli 4 životy. Tajnou zkoušet nebudu, je tady 1, 2, 5 možností, 6, kde by mohla být, takže A mám jenom 3 bomby, to by musela být velká halus, abych se trefil. I když teď nad tím tak přemýšlím, já jednu vyzkouším, musím jí tady. Protože zároveň tady použiju Wheel of Fortune, kterou rozbouchnu. Tak, teď jste mohli vidět, jak funguje Burnt Penny. 7, co tam bylo za 7, ještě kartička. Spěchám. Ne, nejdu. Nechám si 7 do obchodu. Tady doopravdy ty itemy moc nejsou. Tak tohle je moc krásná místnost. Tady vám děkuji mnohokrát. O, nekecej. Jsem dobrý. Tak teď jsem tě popohnal, víš? Jsem mi trefil do zadku a... Tak, ha, mám tě. Penízek, 5 káble. Tak to je super. Hele, máme tady hned obchod. Hej, kam utíkáš, srabe, hej. No počkat, ty jste se strašně rozběhli a vy jste strašně nevypočítatelný. Host. Tak táhni, jsem tě rovnou musel nastřílet na jinou stranu. Oni mění normálně směry, když je trefíte. To normálně nedělaj. No, teď to říkám. Kšic. Stačí je odehnat, no mají, řekněte kšic a on uteče. Koho máme tady? Ševřík. Není špatný, protože k nám potvory nemůžou. Tady dole je to strašný risk. Tak to zkusíme. Jo, to se vyplatilo! Víte, co právě z nás bude za chvíli? Kočička. Máme 3 itemy, pokud se nepletu. Já si nechám asi tenhle item. Je z nás kočička. Super, už jí máme, to není takový ječík, ale je to super, protože je tam mulligan, který nás vlastně chytrý, když my budeme střílet, tak máme šanci, že vystřelíme i mouchu. To je strašně silný. Další věc, samozřejmě to vidíte, vítání, takže v podstatě ten žebřík je mi úplně na nic. To je dobře, ušetřím na příště, no tak tohle je krásný, ale to jsou zase tyhle ty rudý faninky, ty já jsem vůl, šikulka. Máme zlatý klíč, můžeme používat klíče, jak je nám libo. Já nikdy nevím, jestli se od sebe odrážejí, dokud se nepřesvědčím. Já to furt zapomínám nějak. Tak, samozřejmě pokud bych řekl něco blbě, tak to prosím vás omluvte, nejsem úplně dokonalej. Navíc ještě... Dík. Navíc ještě... Toho mluvím a nemůžu se podívat na Vikinu, takže nejsem chytrý. Tolik. I když předtím jsem byl vlastně chytrý, protože jsem měl ten chytrý mozek. No, fakt jsem měl chytrý mozek, když jste to slyšeli. Co máme tady? Pojď sem načet mi to jedno, je to item, který mi pomůže zabít Izáka. Stejně je to takový zvláštní, že Izák zabije Izáka.
Jak je to jenom možný? Mulligan, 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 miluju ho. Zvláště s kočičkou. Byl to velký risk. Myslel jsem si, že to nevyjde popravdě. Kdybychom mohli mít kočičku. Ale já vždycky tak trošku doufám, když už mám první item od kočičky, že tam bude. Protože je to super věc. Tak, teď jsem se vám hezky vykecal a můžeme pokračovat. Jdeme za těmahle pandulákama. Použijeme mouchy. A zmlátíme je. Protože si nic jiného nezaslouží. Penízek a bomba. Super. To je opravdu velká pomoc. I když se to třeba nezdá, tak ty bombičky nám ve finále pomůžou opravdu hrozně, hrozně moc. Nejsou silný na Izáka, nejsou vůbec špatný. A tady nemůže být zlatá, takže já jdu rovnou k bossovi. Tady už nic moc nemůže čekat, jdem tam. Proč ne? Máme aspoň nějakou ochranu. Teda ještě zatím ne, to přijde. Protože tady dostaneme Cube of Meat. A myslím si, že tady bude dokonce i nějaká ta bláznivá ďábelská místnost. A proč si to myslím? Protože si to myslím. Typuju. A prd. Máme Cube, máme srdce soulový, to je hodně dobrý. Máme červený srdíčko, potom teda až půjdeme dál, pokud o něj nepřijdem teda. Co tady je? Mouchy. A tohle je špatně. Tohle je hodně nevyspytatelný. Jo. Protože ty mouchy, oni můžou prostě to rozbouchnout, jak se jim zachce. Prosím, 9 penízků. Ne, jenom 3. Hele. To je super. Už máme docela hodně peněz. To máme na příště, protože žebřík už je mi doopravdy na nic, protože vítám. Jdeme do dalšího levelu. Je to super rozehraný. Myslím si, že Pure jste hodně dobře rozehraný. Já doufám, že nás pustí do katedrály. To by mělo, ne, ale když je to přímo jenom o tom. Já myslím, že by to mělo pustit. To je super, tyjo. Co tady máme? Bombička. Krásný. Truhlička, ve které je spousty peněz a 2 bomby. Ono by tam bylo spousty bomb, ale bohužel je tam jenom 50% šance, ne 100%. Ty. Tyjo, to lítá těch much. Vidíte to? Mně přijde, že mám aj na nejvýš jakoby luck nebo něco, protože doopravdy je to hrozný. Ta damage se mně líbí. A už je to tady. Zase máme dobrou damage. Vylez, tyjo, ty mouchy zobe blbý, vylez. Tak. Bombička. Máme 12 bombiček, já mám velkou radost, doopravdy. Mám z toho dobrý pocit, popravdě. No, to jsem krásně použil. Přijde mi, že máme maximální štěstí. Možná to tam v tom Purestovi bude, já si nejsem jistý přesně co to dělá, jenom vím, že tady nejsou zlatý místnosti a to je takový docela podstatný konec, jako to, nebo to respektive pravidlo. No. Je to super. No, tak jsem krásně vypotřeboval škebly teda. Neboli tu hlavu. Je tak možná občas tam bude nějaký například přechod na jinou kvalitu, ale to je kvůli tomu, že zase tak silný počítač nemám. Jo, takže to je právě kvůli tomu, takže se neděste, že třeba je něco u vás, nebo tak. No, v žádném případě. A tohle chci rozbouchnout, protože já se znám, blbý jsem dost na to, abych si jenom tak střílel, pak to odbouchlo se. Arkáda. Arkádu se přiznám, že chci. Zkusím arkádu. Hlavně kvůli skatoléčku. Protože kdyby mě neprudili mouchy vůbec, tak by to bylo pro mě jedině dobře. Tady by bylo super, kdybys mi dával i srdíčka. Děkuji. Protože můžeme používat tohle. Ve kterém může být taky health up a navíc tady budeme mít ale brutální množství bombiček. Protože tady budeme dostávat i srdíčka a tak podobně. V případě nám hodí nějaký penízek a tak. Tohle odbouknu, to je hnus. Tyjo, normálně ta moucha, viděli jste to? Ta šla po té bombě, tyjo. Dej mi srdíčko. Ne. Pojď, dej mi srdce. Pojď. Dobře. Já to udělám zase do 15. Protože chci i ten, samozřejmě, ať už je jakýkoliv, tak prostě si ho vezmu, možná teda. Jo,
můj rituál vyšel. Který žádný nebyl, protože jsem dělal blablabla. Tak, máme bobek na hlavě a máme katole. Tak jsem to myslel. Nemusíte si sahat na hlavu, já mám bobek na hlavě, ale kočička. Tak. Škoda. Tohle bylo hnusný od nich. Fuj. Umři, ksichte. Další prachy? Kočička? Jo, tohle je dobrý. Počkat, já se to rozbouchám. Já se znám. Penízky jsou super. Máme totiž ten burn penny furt. Máme hodně bombiček. A bude hůř. Líp. Nahoru ani nejdu, to nemá moc smysl. Myslím, jsem nahoru. Jo, jsem. Nahoru. Tak se skovám, vylez. Penízek. Tak to mělo smysl. Máme 26 peněz. A stejně nemůžu nic vlastně. Tady by mohla být maximálka tajná. Tak tady tajná nebyla, pokud jste si všimli, ale vzhledem k tomu, že jste bystří, tak ano. Co tady? Hele, já bych ti něco řekl. Plencáš mi bomby. To je blbá mapa. No nic. Jdeme nahoru? Doufám v obchod. Teď. No jo, je tady. No jo, vy si plivejte mouchy, to jsou totiž moji kamarádi. Jinak, mouchy vás samozřejmě můžou zranit. Pokud jim nedáte dostatečně dlouhý čas, když to tak řeknu, na to, aby si uvědomili, že máte bobek na hlavě. Zastřel to už. Tohle to je mom's purse. Umožní nám mít dva trinkety. A navíc kočička s kabelkou. No kdo by to nechtěl? Podívejte se. Aha, tak to je trošku poděl. No nic. Jinak by měla kabelčičku. Koho máme tady? Tady je to super. Budeme tady prostě stát a střílet. Oni k nám nemůžou, protože neumí vítat, hele. Co máme tady? Aj! Víte, já si myslím, že máme velký štěstí. Protože co střela, tak prostě to moucha. To nebejvá. A bombička. Hodně životů jsme na tom trošku hůř teda. Ale nemyslím, že to je takový problém. Tohle je tam sublimující. Je to takový problém, protože máme docela rozehráno pilulka. Jdem do ní. Bolsovství. Rinčop. Je to kladný efekt, je to super. Co máme tady? Bombiček máme dost, můžeme zkoušet. Hele, tajná. Liver. Tak tohle. Je hodně super. Liver je item, který nám přidává dvě srdce, ale snižuje, myslím, range. V případě tears. Nejsem si jistý, něco snižuje, ale... Děkuji. Víte, co to znamená? Jdeme do arkády. Máme tady jedno celé srdce. A tady je celé srdce. Takže můžeme čtyřikrát zkusit dostat ďahu. Uvidíme. Třeba bude Bloodbag. To by bylo hodně EPS rádes. Tak jdeme na to. 1, 2, 3 a 4. Tak. To byl konec našich penízků. Táhni, potvoro. Tak. Jinak liver je range. Dolů teda, jo, my jsme mysleli, že nahoru. A nejsme úplně fofrníci, ale to, co se dá počítat, že? Máme už dvě játra. Jako to dvě játra. Tyjo, to by bylo super. Jedny se vychlastaj. To by šlo? Ticho, Fime. Už zase používáš tu část, kde je mozek. Teda u tebe ne, ale... O normálních lidí, jo. Jdeme na bosíka. Typujeme, já typuju, že tam bude. Nechám se překvapit. Jdeme do ní. Na tu je hodně super ten mulligan.
Navíc my se můžeme schovat takhle na šutr, na který oni nemůžou, takže my jsme v podstatě úplně super chráněný, ale stejně si myslím, že mě klofne. Dobře, mě to tady nebude za chvíle bavit. Tak a je to. Pilulky, tak ukaž, co tu je. Hele, pozor. Tale pilulka, ty bych mohl možná vyzkoušet. A co umíš ty? Opovaž se battery. Range up. A range up, takže jsme si to hezky vylepšili. Dáme si telepilulku? Mňam. Krásná telepilulka. Bo super. Druhá telepilulka. Co kdyby byl náhodou error? Zkusíme to. Já si to vyzkouším, maximálně půjdu od tamtud, od zhora až sem. Typuji, že se tak stane. Ne, to ještě jde. To jsem čekal dál teda. Jsou na mě hodný. No, co mi zbývá, musím do dalšího levelu. Co nás tam čeká? Nekropolis nebo Depty? Depty. Ne, Nekropolis. Tak, koho pak to tady máme? Oj, bum pitlíčky, to jsou takzvaní srandovní pitlíčci. Ty jste se nějak rozprskali teda, ale... Penízek a bombička. Tohle nemám rád, protože tyhle ty jsou blbý. I když můžeme si pak nahrabávat, jo, samozřejmě ty mouchy, ale jedná se o to, že my jsou blbí. Podívejte se. To je prostě to, tím neřeknete, nechoď tam, je blbý, ty nezabiješ, jo, ne, prostě jdou. No je další range up. Vláček, ten je mi ukradený, budu prostě také střílet, plus mouchy. To je velký fofr. Tak, budeme se podívat sem. Hajzle. Tak, ne, neměl jsem se tam jí dívat, já to chápu, jako je to moje blbost, no, ale nic s tím neudělám, protože jsem to tak udělal. Bombička, bombička. To je třech penízků, jsou dvě bombičky, to je 66,6 periodických procenta. Takže oni kecají. Tak, máme tady soulový srdce a bombičku a já si s ním jdu hrát. No tak, no co mi dáš? Honem fofr dělej nekec. Jolej, buď vypráším. Kompas, miluju. Ten je super. Ten je super a vidíte, já jdu dobře, všímáte si toho. To si všímejte, protože to je, to se jen tak nepoštěstí. Tady to je pěkně blbý, ale on šel do jiný místnosti, to smí. Uhýbám normálně manévr, no tak mlčím. Já jsem uhýbal manévry. Penízek a nic, jo, škoda. Ale nahoře vidím, že je tam challengeovka, do který bych se možná mohl jít podívat. Těch much, co tady lítá. To je fakt masakr. Prás, prás, tady máme nějakýho bobana. To rozbobnujem. Ach jo, ty spektrál týry je tohle velká nevýhoda, tak jdeme do obchodu, ve kterém je super dokonce grý. Tak to je úplně bezva. Nechtěl jsem říct super, protože bych to špatný s ním. O, tak ty se nebojíš. Já jo. Já se fakt bojím. Už jsem myslel, že mě trefíš, ksichte. Dost. Ne, ty jsi taky pěkný, ksichte, ale ty mě nechceš trefit, viď? Ne. Hajzle hnusný. Hajzle. Dobrý, 25. Mám větší šanci na to, že se budu spawnovat, samozřejmě ďábelská místnost díky tomu. Takže já si ho vezmu, navíc budeme mít spousty peněz do dalšího obchodu, který bude teda už poslední. Ale budeme mít spousty peněz. Jdeme se podívat do challengeovky. Může tam být item, nemusí tam být item. Můžou mě trefit, nemusí mě trefit. Spíš mě trefijej. A to bych nějak neřekl, že prostě to dopadne. Dobrý naschledanou. To je tohle teda ne, jako. To ty, ne. No vy jste taky hodně šikovný masky. Ne. Já jsem schovaná kočička. Já se umím vydrápat na místa, kam ty nikdy. Protože jsi jenom ksicht, no tak teď to je na díl. Uj. Já tady nejsem. Tahni.
No tak, teď stojí, budete hojnit okolo mě, jo, to si skupněte pěkně, teda číteři. Číteři, jak můžete vědět, kde jsem na mapě? Tak, challenge. Teda zatím tam nejsme, ale budem. Já jsem myslel, že mě škubne. Kus života mi už škubne. Koho tady máme? Je tady něco. Soulovka. Tak když mě netrefí, tak se to vyplatilo. Ale... Ještě furt se to vyplatilo. Ale míň než předtím. Ne, trička ne, ty už se naučili driftovat od kamarádů. Tak, tady na to mouchy moc inteligentní nejsou, ale dokážou občas pomoct. Pojď, pojď, pojď. Bomb mám doopravdy hodně, takže tohle si můžu dovolit. Máme tady srdce. Super srdce teda. Bombička, zkusíme tady... Jo, nic, dobře. Zkusíme tady, bombička. Je tam. A máme tam item? Nus. Ten už jsme měli, je to lítání. Ale když si ho teď vezmu, tak ho budu mít. Ne, tím to samozřejmě nekončí, budu ho mít, ale hlavně už v příští místnosti, kdyby tam měl být nějaký item, tak mám větší šanci, že bude něco jiného, protože už se to neobjeví, že jo, po druhý. To by byla hovadina, to umí jenom Cuba. Hahaha, ksichte, ksichte. Můžeme si takhle nahrabat mouchy, to není možná špatný nápad. Raz, dva. Máme čtyři. Pro mě je to damage nahoru. Tak. Koho tady máme? Hakeri Jankina. Víte, co umí? Má takhle bílej zadek. Tak ty ho musíme trefovat. A samozřejmě chlupatej, když by něco by s tím měla dělat holka. Ne! Rozbijem! Do zadku, do zadku! Hezky! Ne, tuhle stranu, než na jinou. Ona za chvíli začne prdět srdíčka, to jsem přesně chtěl. A to jí zraňuje jako hodně. Jo, mám rád, když to srdíčko umře. Podívejte se, jo, kolik jí to vezme. Je to nejjednodušší způsob, jak jí zabít. Ale musíte srdíčka prdět. Jinak prostě je bez srdíček jí nezabijete srdíčkama. Boxu, to si vezmu okamžitě. Co to tady máme? Můžeme si vzít kartičku? Proč ne? Bude nám víc padat. Stars, někam teleport? To není zlý. Health up. Super, daří se neskutečně. A co máme tady? Lítání. Nevím, jestli jsme ho měli. Ale teď to za to nestojí, můžeme to udělat kdykoliv jindy. Doopravdy tohle je zrovna fakt super rozehraný, se já osobně teda myslím. Tak, máme tady Stars. Máme tady Stars. A použijeme ji. Super. Jsme na dobrým místě. Jsme na výborném místě. Tady to bydlí, tady to, že jdeme do obchodu a tam bude greet. Book of Revelations. Mám dalšího favorita, jmenuje se to Book of Revelations, je to tady ta knížka. A já si ji vezmu s dovolením. To je fakt super. Ona ta hlava není špatná, ale tohle to je pro mě hodně důležitý. Protože každých, zkrátka vždycky, když ji budeme moc použít, tak dostaneme celý modrý srdce. Tak co máme tady? Hnus? Co tady? Prachy. Bombičky. Ty jo, jste hajzlové, teda to není 50%, to je 0. Jako sorry, to jo, to já poznám. Jako počítat trošku umím. Budeme se podívat do challenge. To znamená tudy. Musím říct, že jsem rozbil shooter, který jsem ani nechtěl rozbít. Ale ne. Tady je právě... Špatný, že když se rozdělají na hodně malých kousků, tak jich je tady hodně. Protože jich je hodně malých. Dobrý. No, tak zatím jako dobrý. Špunti jedni. Když to jsou krtci. Dobrý, teď už je to v pohodě. Tak. No mi nedělej tohle. Fakt jsem se bál, tyjo, že dostanu ránu. To by byla velká škoda. O, to chci zkusit. 10 bomb. Je to item. A zadarmo. Mám rád věci zadarmo. Kdo ne, tak buď to kecá, anebo je hloupej. A nebo prostě nemá ceny zadarmo. Nedostal možnost. Jojojojo. Tak to nevím, to jsem se možná ani nezasloužil.
Chcípni. Ty taky, ty hlavně. Ty jsi blízko. O, 11 bomb. Jo. Dobře, nepůjdeme přes tajnou. Půjdeme přes tajnou, zbytečná místnost mimo. Tady se můžeme dostat aspoň o místnost dál, nepůjdeme přes zranění. Bomba škoda. Nedostaneme dvě a budu si moc vyčítat, že jsem tam tudy nešel. I když... Vláčci, no. Vláčci. Naštěstí mouchy lítají doopravdy hodně, takže nemůžu si stěžovat. Tady se postavíme na šutr. Je to riskantní, protože musíme být přesně na šutru. Pozadu a doprava samozřejmě nás můžou trefit šmejdi. Jo, tak to jsi taky pěkná holka. Dobrý, zvládli jsme to. A ještě tři bombičky, no tak kdo by to nechtěl. Půjdeme nahoru, protože dolů mi to přijde jako blbost. Tak, teď půjdeme vodní trošku dál. U té mouchy. Jo, ty jsi moc chytrá moucha modrá. Jak šla ty hned zatím. Tak, Book of Revelation, pjong. Máme další modrý srdce. Proč mi sem dáváte tyhle? No tak, buďte trošku soudný. Naštěstí lítáte docela oky. Ale furt jste blbý. Hajzle, chcípni nám... No, to mělo, to jsem chtěl říct hnusný slovo, ale... Mohl na to chcípnout. A je to peníze. Bombička, máme dost bomb. Dost peněz. Peníze už teda moc nevyužijem. Nevyužijem. Ale máme tady arkádu. No tam si klidně plivej, viď. Jo, tak tam se jich vejde. Tam taky, hele, koukej. Tady jsou nějaký srdíčka for free. Sníme srdíčko. Sažer to srdíčko. Tak. Nic, arkáda, jdem tam. Teď přemýšlím, jestli to bílý srdce, jestli ho obětovat kvůli Bloodbagu. Já nevím, já tady budu hrát chvíli, můžeme dostat health up například, pilulku, nebo něco, nebo krásnou bombu detonovanou. Přiznám se, že já bych jako, já to zkusím. Zkusím to. Já to zkusím prostě. Hele, půl srdce. Hele, pilulka, co umíš? I found pills, aha. Ne. To umím. Achy. Moucha. Ho, a zase budeme, pozor, proslov, teď. Tak. Zatím mě to nepřesvědčilo. Teď už mě to přesvědčilo, protože si ji vezmeme a máme červený srdíčka, teď se můžu nadlábnout. Jedna, dva, tři, no tak teď. Ale, děkuji. To si vezmem, pozbíráme tady srdíčka, který vidíme a budeme to používat. Budeme mít spousty bombiček. Tak, to stačí. Nebo spousty, budeme mít nějaký bombičky. Můžeme zase chvíli pokračovat. Já samozřejmě tohle za chvíli utnu, protože ono to nebude tak záživný. A navíc bomb už máme dost. Ale dostali jsme kartičku. Two of spades? Proč ne? Mám aspoň klíč. Je, ty jsi za mě něco vybrala. Tady máme o dvě bomby. Já si myslím, že už to stačí. Ještě tohle pozbírám. A vezmeme si knížku, ty půjdeš do kytek a jdeme. Další... Two of Diamonds. Teď by to chtělo money equals power. Hrozně moc. No nic, použijeme to, máme 99 peněz. Takže budeme mít vždycky greedo. V podstatě. No táhni čubo. Bouchni. Ty to nesežereš, jo. Ty jsi vybíravá. Nebo vybíravej. Ne, nebudeme na tím přemýšlet. Hej. Dost. Hele, už to sežral, hodnej. Hodná. Kluk, holka, to. Město, možná kuře, tam nevím. Nevím, co to je za rod. Bouchnout, ne, jo, tak na to jdeme. Na posledního bosíka nekropolí.
Dobře, budeme tady takhle stát. Mouchy nám budou dost pomáhat. Tohle je nejlepší, co můžeme udělat. Pokud se jedná o maminku. To opravdu je. I když to tak třeba nevypadá, nebo že je to divný. Ale mě to ušetří spousty srdíček, který doopravdy budeme fajzle potřebovat. Jsem trošku musel pouhnout. Super. Já si myslím, že maminka vyšla hodně dobře. Hodně dobře, použijeme knížku, ne, nepoužijeme až příště. To se stane, že se člověk přepočítá. Tak, jdeme dál. Jsme ve Vombě. Knihovna? Jdem tam, jdem se podívat. Byla blbost, to byla blbost, to byla hovedzina. To by ta bombička popohnala, co? Proč každý jdete jinak? To mě trošku vadí. Dobrý. Seselek, co jsi dělal? Ty zbouchnul. Hele, tak tohle se vyplatilo jako hodně. Nebudu říkat, že moc, ale hodně moc. Kartička Death. Krásný, jdeme se podívat, co máme tady. Můžu si to vzít. Book of Shadows, ta nesmrtelnost. Anarchistická knížka, respektive kuchařka. Tak, ta rozhází všude bomby okolo. A my musíme uhybat. Jak tam hodně. Ale zase může tu něco zabít, že? Ty blboune. Ty jsi tam měl nějaký zlej. Ty kluku. No, tak tohle je moc hezký, no. To jako schválně, nebo... No, prostě, no, bych se nenudil. Hele, proč ten jeden skáče hodně a ten druhý jenom málo? A teď plive, ještě navíc. Tak, jeden je hot. A tady další srdce jsou... Ne, sakra. Se chtěl by jakož... Fakt věštec. Vlastík plamínek. Toho určitě všichni znáte moc dobře. No nic, nebudeme mu dělat reklamu, že jo, ale už ho všichni znáte. Je takový věštec. Je super. Když máte jakýkoliv problém, tak za ním mu zavolejte. A on si s váma o tom maximálně popovídá. A možná... za dost peněz. Něco tady mám, range up už zase, to je nuda. Jdeme k bossovi, to je dobrý. Tím směr boss. Jel zase vy. Ale vy jste úplně nějaký rozházený kucí a holky. Tenhle obrov je strašně plivou, mě se to nelíbí. Nech mě bejt. No, tak tebe jsem potřeboval, aby mě honil další blbeček. Ty. Viděli jste to? To bylo hustý, co? Ty jo, tak to je úplně mega dobrý. Co ty? Ne, já jsem si ho zase odstrčil. No nic, dobře, tak neuděláme asi bombu bez zranění, ale to nevadí. Máme tady smrt, nebudeme na ní používat její vlastní kartu, to by bylo nefér. Zpomalený mouchy, to je strašidelný. Já mám tyto čudu, jsi kosama. Bude zima. Hrozný. 4 kosy na jedno, mně stačí, když je jedna kosa. No, tak tohle si výrazně pomohl. No ty jo, ale mně si nepomohl. Jo. Když se to budeš dělat tímhle způsobem, tak jsem mě frajer. No to je tak, to je borec. Ten ví, jak mě potěšit. Ne, umři. Tě chce zabít prostě, chápeš to? My jsme zabili dřív tohohle toho, poště. Mouchy. Použijeme Book of Revelations a jdeme tam. Musím. Vezmu si oboje. Ale nejdřív si vemu nůž a potom si vemu damage, protože nůž nám ho trošku srazí. Tak tohle. Pokud se dostaneme do katedrály, tak máme hotovýho puristu. Protože s tímhletím si věřím hrozně moc. Tady pak u něj budu stát jenom, to jsi říkal.
Jsem použil nekronomiku. Jsem použil tu smrt. No nic, jsem se uklik, kvéčko je blízko. No nic. Dá se říct, že jsem šikovný a nechci to mít moc jednoduchý. Jo, takže challenge. Je to challenge, ne? Tak proč se nezahrát víc zbytečně? Dolů nebo? Půjdem dolů, tam bude určitě pokračování. Tenhle shooter byl šedivej. To je bezva. Oj, hej, ty on si vyrazil zase na výlet, tyjo, tamhle ten. Teďkonc, já si věřím na cokoliv. Teďkon bych dal klidně křížkový. Už v týhle sestavě si myslím, že bych dal křížkový. Pokud bych se k němu dostal, jo, to je věc jiná. Nejdem nikam. Já to chci mít rychle za sebou. Umře. Žum. Prásk. Patem. Do mozku, tyjo, nožem, tyjo, polechtat, tyjo, na nervíčkách. Trošku. Hajzlíku, jeden ošklivej. Tady se musí objevit vždycky přece. Tak, půjdeme horem. Nejhorší místnost, co může být, ale díky Mulliganu je to opravdu víceméně jednoduchá. Ty vado, my máme puristu! Já to nezakřiknu, protože to už zakřiknout nejde. To bych musel být fakt totální šikulka. Aby se mi to nepovedlo. No tak. Jo, debil. Jsem totální šikulka. Jdeme na něj prostě. Půjdeme na něj zblízka. Vidíte? Purista na poprvý. Chápete to? Chápete to? Já moc ještě ne. Tohle známe, to je furt stejný. Tohle taky, už jsme dvakrát zmlátili katedrálu. Protože... Mrtvý všechno. Všechno se challenge je mrtvý. Já mám velkou radost. 56 secretů. No další dva itemy jsme našli. Exek. Necronomicon, konečně. Protože jsme používali kartičky hodně. A možná jsme používali i hodně normální knížky. Já si přesně nepamatuju, co to je. To po mně můžete chtít. Takový ksik hnustej, kdo si to má pamatovat. Tak. To bude teda asi už všechno. Minule jsem neukázal vlastně tu kolekci. To je špatný se mnou. No nic, tak to vidíte teď. To je malý cool power od minule. A nevím, co jsme to měli. Pod teď konc něco zajímavého, no to je jedno. Každopádně já vám moc krát děkuju, že jste zhlídli tuhletu epizodu, že se vám doufám líbila a uvidíme se u dalšího. V podstatě budeme zabíjet se všema těma napandulákama. Sheol neboli, správně řekli jste to, super, Satana. Tak jsem si ho rovnou pustil, jasně, select místo back, to je jasný. No, takže, malinký kiksík. Mějte se moc hezky, zdraví vás. Fimlar a čau čau.